namrdáne. Miondo, kde je tohle ten Silver Moon, halo? Jestli ťa tam zavedú. Tam ťa rob questy a oni ťa tam zavedú. Vlastně. No jo, ale tak ne, ty vole, podívej, tady je vole milion vole kokotů a mě zavedou tak vole do blázince, no. Tak si daj Hearthstone a sprav to v Stormwinde. No jo, ale jak se pak dostanu semkaj? To si dá, tak ako si tam prišiel, tak ťa to nahodí. No teď mám udělat co, vole, abych věděl. Arrive. No, to by mělo jít Silver Moon, no tak asi... No jo, ale kam, vole. No piče. Se objevím, vole. Ty pičo, jak... Piča, vole, čuráci zasraní, vole. Ja som musel tiež vypnúť PvP, to sú jebnutí. Welcome to the club. Ta sama 90 tam naskakuje na tých, čo je... Vysrat, pičo, vole. Zabít a pochcat, ty kurvy, vole, mrtky, pičo, hajzli jední. Pičo, ne, vole, na to lakatoše, vole. Okamžitě, vole, zabít, ty kurvy. Okamžitě bych je zabil, všecky, pičo. No já si nedám ani Hearthstone, já si prostě odsaď nedostanu, vole, chápeš? Napíš niekomu, nech ťa naportuje. Do Silver Moonu, veď máš tam kamarátov nejakých na streame alebo kde, tak im napíš, nech ťa naportujú nejaký log alebo čo. Napíš Verovi. Verovi, on ti pomůže. Ať ťa summonu. Kdo, jako mě sumo nehalo? Veru, s Karlem. No nejaký log ťa na summonne, no nech ťa vezmu do party a dajú summon. Tú telku Warlockovú, alebo čo to je. Ako to volajú. Já tady mám prostě a já nevím kam jo, tady, a jak se tam dostanu. Tak. Tej, kurva. Ty vole, tady pičo si vole, nevím no. Tady jsme skončili no. Končili jsme, jasná zpráva. Proč o Neřešitelný sebe problém, hoši. zakopává Na to nejdu dělat. dál. Já to nejdu dělat. Marek, ty máš normálne dobrý hlas, pokračuj, páči sa mi to. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo, celý, kurva den! To je Julia, vole, to je totál, pičo, tady celý kurva den, vole, se nemůžu dostat z jednoho místa, vole. Come on, bro. Hlavně, že mi Ondo, nech si zaplý, vole, PvPčko, no jasně, vole, bude dostávat větší XP. Ty čuráku, vole, tebe až potkám na tom Slovensku, ty pičo jedna, vole. Tak ťa roztrhám ako žabu. Zliskám, vole, zliskám tebe a jeden isku, pičo, dostanete harakiri, vole.
Len sa poriadne naje, Ty mrtky, pišo. Skurvený slovenský, vole, vyjebaný, vole. Choď tu činku naťahovať rýchlo, aby si stihol dobehnúť. Mrtky, pišo. Co není možný, vole. Pišo, vole. Jedinej lakatoš mě drží při životě, vole. Ani za kokot, vole! Prostě ani za kokot, vole. To se dívá, jasný, jo. Kdybys trošku měla, tyjo, tak jsem to myslel ze srandy, ale to ty asi nechápeš, no, bohužel. No já nevím, piče, já se objevím, oni mě zabijou, vole, tak co já mám dělat, vole? Musím, vole, napsat, vole, a oni mě můžou summon... Když si tady dám, vole, toho spirit dealera. No, pičo. Podívej, vole. A už, Ty budeš za chvíľu čakať po hodinu ako na klasiku Hearthstone, ako na oživenie. Daj mě řekni, co mám dělat, vole, já fakt nevím, vole. Chápeš, že jim volá, tě nebijou. No jasný, no. To bych musel vytáhnout na ně Sandokana asi, jo. To by ťa ešte len A začali byť. kurva to! To piče! To není možné! Kurva! Ty pičo! Přesně to sedí, vole. Ach jo, vole. 2 minuty čekáme, jedeme dál, ne. Nervy máme jenom jedny. Čas hrát Vovko, tak hraj. Je to tak, Miondo? Áno. Hm. Veď si bol R1 paladin, tak čo sa toto s nimi jebeš? ARC nechceš hrát, Vovko nechceš hrát. Nechci už nic hrát, Rebelce pičo. nechceš. No vymažu, vole, a bude po prdeli. Podívej, já se tady objevím a ta Roguna tady bude čekat, vole. To je nějaký kokot, co sleduje můj stream, vole. Podívej na to, vole. Jediný, co ti zbývá, je hrát si se Sandokanem. No, to mě asi bude zbývat. OnlyFans a pičo. Ukážu takovou honíčku, co si ještě neviděli, vole. Podívej, já se resnu a podívej, jak ta Roguna tady bude hnedka. Strika doniesie ukázať. No podívej, já už je tady, pičo! Se předvádí, víš? Pičo, vole! Jo, vole. Hej, toho borca potkat, pičo, tak... Tak nic. Tak nic, no. Tak zalezeš, pičo, do kanálu. No, jasný, jo. Zavřeš za tebou poklop. No já si vole. Hlavu hore, strika. Máš druhé kolo za chvíľu. Počkaj 2 minúty. Čo, já tady rozbiju mezi ním ten stůl, vole, že jo, vole. To je stejná Roguna, vole, to si dívá, vole, na stream a vole, jenom, vole, pičo, ganguje, vole. Ale nikto sa nepozerá na to. No, jasný, no. Bude, vole, od myšky přítel si mě tady, vole, našel, vole, no.
je za idiota? Nemůžu ani nic, no. Bana. Ani nevím, kdo mám Hearthstone, když už jsem byl tady. Může mít s tebou furt ARC. No to víš. Jo? Dobré. Jest tvoje ima hoty mě pomůže, vole. Welcome to the club. Musíš ho zabít, vole, a pičo... Nevím, vole. To je neuvěřitelný toto, pičo. Hoši, já jedu do piče s tadyma! Do piče! Hoši, to je neuvěřitelné. Mambo. Pojď, zase resnu. No počkej, já se resnu tady, vole. Jo, on tady je někde, počkej, jo, tak já se resnu a podívej, on mě pomůže. Neuvěřitelný. Teď se, vole, tady neobjeví, vole. Hajzl jeden, vole, se bojí, vole. No, teď si můžu dát, vole, ten. A jak se dostanu semka zpátky, vole. Teď na někoho. No vlastně já si můžu dát, vole, že jo, Hearthstone a, vole, do Silver Moonu se dostanu, ne? Nebo ty mě můžeš dát por, ne, jíma ty. No jo, takhle Hearthstone. No už. Hajz! Ty vole. Je na to! No ty pičo. Hej, to jsou takový nerdi, pičo. Chápeš? Že oni jdu iba po tebe, strýka. No to pičo, vole. Ale to... Toľký hráči. Koľký sa tam objavili? Nejaký No 4 a 5? mě všichni moc ne. O mě sapnul asi je to glad, no, to je to jasný, jo. Už tam asi nejdu. Tak díky za pomoc, vole, paráda. Třeba je to, vole, za 2 hodiny přestane bavit, rozumíš? My budeme za 2 hodiny v Expedia. No jasný, a já se tady budu pičo... Pičo, já mrdnu do stolu, vole, pičo, už mě to, vole, fakt začíná srát, vole, ale. Ne, já se dostanu tady do moře a tam se utopím a bude, jo, po prdeli, jo. Strika, to dobré, že som nešiel s tebou v Exped, lebo by aj mňa s tebou reskillovali.
Vždy zase na tebe? Jistě, jo. Ako sa volá ten Rogun? God Grafit, no. Kokot. Tak sa ožil u Spirit Healera. No jo, tak on Vydá si to. tam dojde a co jo, mám se bole posrat, ne? Rýchlo vykastuj Hearthstone. No jasně, no. No, to stihneš. Choď k Spiritovi a Hearthstone. Já to nebudu dělat, já to mrdám. A kurva to! To piče! To není možné! Kurva! Ty pičo! To je vole nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. To jsou, to je Rakatoš. Čo bych mu taky ukázal Rakatoše, vole. Čurák, pičo, zmrdanej, vole. A tak vole, mě někdo může udělat toto, ne? Když dám do party loka. No a kdo je lok, vole? Imaho, ty sežeň mě loka. Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. Já to nejdu dělat. A já můžu dát accept, i když jsou mrtvej? Karle, prosím tě, ty víš, vole. Jo, musím dát, no, to je OK, no. A dostanu jakoby summon, a i když jsou mrtvej, no, nebo musím se resnout a pak jakoby dostat. Musíš se resnout a hned stlačit. No já vím, ale jestli budu mít ten accept, a i když budu mrtvej. Asi hej, to by si mal mať. Na retaili určitě. Podívej, vole, to je nečekávé, ta kurva jedna, vole. To je čo za kára? Zvole. To tam prečo čaká? Tak vole. To je nějaký tvoj kamarád. No je, no. Od myšky, no. Viděl Kládu a prostě, vole, závidí, že ho nemá tak velkýho, no. Bohužel, no.
To je tvůj bratr, no jasný, jo. Protože to je tam, to je tady toto, tady tuto piču potřebuju utáhnout. Už tam budu. Super. Já už z toho taky budu za chvíli. No. Co vole, pak budu muset lognout vole Paladina, tady nemám goldy, jo mám tady goldy. Ty dám za to 50k vole, za vysvobození piča. Neuvěřitelný vole. Dobrý, hresnu. No. Pojď, vidíš to? Je tohle možný, vole? Jak to, že je tady, já nevím, vole. Asi ste si ho jeho summonuli. To už je jiná liga, pičo. O co stepol na tvoj summon? A já můžu jít do magist... Ne, nemůžu, že, když nejsou level. Ty můžeš tady do prdele. No, já můžu jít tak do... Hej, musíš mě summonout, vole, do města někde, vole, kam nemůžeš, že jo. Banální věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty. Hoši, to je neuvěřitelné. To je pičo nemožné. To je vole nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Ty vole, tak já nevím, pičo, to vypnu a vole. To je 90, čo ťa zabíja? No tak kdo jiný, vole. Tak 80 by mě tak rychle nezabila, že jo.
Turek to vzal. Ani nič nepovedal. No nic, tak já si jdu asi vyhonit na slečnou a mrdám na to, vole. Tak na to dobré kouře teda. Ty vole. Keď to... Ideš si vyhoniť nad slečnou. No nebo Snow Mixy si dám, ty vole. Pustím, vole,